Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Prvorepublikovou komedii o nelehkém hledání štěstí. Příběh dívky, která ve vězeňské cele vzpomíná na první lásku. Nebo špionážní hru z přepichového karlovarského hotelu. Komediánská princezna, Láska neláskavá a nebo Tranzitka rozbát. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.